Vium Gaudium Leviosa. Ahoj Pařeni, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje. Vítám vás po dlouhé době, naposled to bylo na Vánoce. U streamu Hogwarts Legacy hrajeme to postupně až do konce. Tohle to je 19. gameplay s českýma titulkama. 0.94 stále stejná verze, ale funkční, to je důležitý. A pokračujeme dále. Dáme si intro. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám tady na streamu Trashfixe. Je to Leviosa. Já jsem se divil, proč mi to nevzlítlo. Aha, tak jsem to řekl špatně. No, já jsem už dlouho netrénoval s tou hůlkou, takže mě musíte omluvit, musím se trošku rozehrát. Tak, zkontroluji si, jestli mi ten stream běží všude. Na Twitchi taky, jo, vypadá to, že jo. Dobrý, vypadá to dobře. Tak jo, takže Trashfixe, zdraví Martina, Lumíra, Myšáka, Rushgamera, Marpana, Milana, Jakuhajka, Luba, Tomáše a další. Jdu vám nastavit generování Pařcoinů, soutěže, vykřičník, ahoj, vykřičník, loto a interakce. Můžete si zasoutěžit, vyhrát nějaký ten Pařcoin. Jinak na konci tohoto streamu budete moci hodnotit a hlasovat. Dáme této hře razítko a známku, ohodnotíme to. Sice už to není žádná novinka, vyšlo to minulý rok. Asi dal by se říct přesně před rokem, bylo to někdy v únoru, že jo? Teď máme začátek března. Takže roka něco, jo. Myška by chtěla češtinu, to ti asi vyskočí teď odkaz. Na češtinu musíš na web, tam máš odcesník, buď ty staré češtiny si stáhneš v tabulce dole, anebo jdi na komunitní překlady, ty některé ty hry aktualizují. Zrovna co se týče této hry, tak to je stejná verze na našem webu i u nich. 0.94. Neudělali tam od té doby žádnou aktualizaci. Asi není potřeba. Jo? Důležité je, to funguje. Takže klidně můžeš stáhnout i tu naši verzi, kterou jsme tady distribuovali naposled. Furt se dá stáhnout. Tak. No a mám dobrou zprávu v rámci pařenského projektu Studio a bydlení pro vás u moře, nebo dovolená pro vás u moře, že máme splněno. No, když nahodím... Jo, ten základ pro úspěšnou misi je splněn, ale ještě jsou tam nějaký další body, jo, který když překonáme, jak to bude fajn, protože to bude furt lepší a lepší, tak se můžete ještě zapojit. A je na 110 splněno, je tam celkem na hit-hitu 27 projektů aktivních a jenom dva jsou už úspěšné. Jo. Tím prvním je, psali jsme o tom i článek na web, taky jsme to tady promovali a to je remaster hudby do Posla smrti. A ten druhý úspěšný projekt je Pařanské studio u moře. Jo. Děkujeme. Tleskám vám hlavně. Jo. No ale ještě zbývá nějakých 39 dní do konce, takže můžete se zapojit. Já vám ještě koncem měsíce poletím do Itálie. To tam ještě zvelebit, bydlení udělat i pro vás, aby to skutečně jste se tam rádi vraceli a nechtělo se vám odtamtud pryč, jo. Takže natočím vám to, budou i živý streamy tam, tak tam to uvidíte, jo. Takže tak, no. Já mám z toho radost, no, ale jak říkám, zapojte se, jo. Rezervační termíny píšu na web, jo. Takže tam pak, když vám to zarezervuju, ten termín, tak už vám to někdo nevezme, jo. A můžete si tam potom naplánovat tu dovolenou levnou, jo. Za ty praktice to vyplatí, jo. A až uvidíte, co všechno tam je a v okolí vidět, to vám chci natočit postupně. Nádhera, je tam ráj na zemi, jo. Tak. A můžeme jít asi začít hrát.
Tak se otevřeme nabídku úkolů. Setkej se Sebastianem na jižním pobřeží. Jižní pobřeží, kde to je? Zjistíme to na mapě. Mapa světa. Jižní pobřeží bych očekával, že je na jihu někde. Není to tady? To je hrad banditů nějaký. A to asi, jak to je v těch úkolech, tam to není nějaký aktivní. A mám ještě nějaký otazníky. Nevím, jestli to mám dělat. Že ani nevím, kde to jižní pobřeží je totiž. Očekával bych, že bude někde na jihu, tak to by bylo někde tady. Jestli někdo ví, pamatuje si, dělal to, ať napíše. Tady nějaký důl. Že pobřeží, tak to bude u řeky, to by mohlo být klidně tady někde. Nevím. To by tady bylo nějak speciálně označený, ne? Jak bývají ty hlavní mise označeny? Tady jsou nějaký úkoly, které můžu sledovat. Ne, nevidím to tady. Jedině, že by... Co je tohleto? To jsou prasitky. Jedině, že jestli to není třeba ještě... Nepatří to k bradavici, jižní pobřeží bradavic? To je blbost, ne? Tady taky něco vidím. Jsou závody na koštět. A prasinek? Ještě kouknem na prasinky detailně. Tak to asi přeskočím, tam možná k tomu úkolu musím nějak dojít postupně. Třeba ten úkol se zaktivní, až mi zmizí otazníky. Dojí. Zatím se mám na to připravit jenom. Tak si můžeme dát něco jiného. Potřebuje zachránit tlustobřicha a obří fialovou ropuchu. Máme použít chňap brašnu. Tady máme... Vypěstovat sklidník, žabník. Já chci nějaký boj, nějakou zajímavou misi, něco zajímavého. Tohle bychom mohli zkusit. Ve stínu pracovny. Jo, zkusíme tohle. To by mohlo být zajímavý. Setkáme se se Sebastianem. Martin píše, ahoj, takže keď si stáhneme překlad, tak už bude komplet hotový. Jo, tady tyhle ty češtiny fungují, takže překlad i ve verzi 0.1 komplet. Přeložený všechno, to není, že by něco nebylo přeložené. Tady jde o to, že vyšší verze má editace, opravy toho překladu. Jo? Protože základ se dělá přes umělou inteligenci. A potom se opravují takový ty... Jo, blbě přeložený slovíčka, který mají trošku jiný význam, nebo lore se tomu říká, to je prostě zažitý termíny z daného světa, základu. To znamená, tady ta terminologie vychází z knih a z filmů, že jo, Harry Potter. Tak, aby to se jmenovalo stejně, třeba prasinky, to tam původně byl anglický název a to se možná přeložilo strojově, já nevím, prasetice třeba, jo, já nevím, jak to bylo, já myslím, že to ani nebylo přeložené, že to bylo anglicky. Čekaj, jak se dělá tady ten, aby jsme,
viděli cestu tudy. Jo, tak to se potom doopraví ručo, ale přeložený je to komplet. Jo, na, takže i verze 0.1 je použitelná pro to, aby si pochopil dialogy, nebo co se po tobě chce. Jo. Takže to je pro každého to nejdůležitější. A potom už se to jenom ladí. Jo. Takhle fungují ty rychlo překlady. Kam my to máme jít? Hraju to na maximální detaily s ray tracingem. Je tady všechno zaplím. Ray tracing by měl vidět i třeba na podlaze nebo na schodech. Tady se odráží třeba nějak ta podlaha, ty světla. Tady jde třeba vidět ten ray tracing. Jo. Kdyby to vypl, tak to tam neuvidíte, ten odraz, ty fresky na podlaze. Jo. Ta čeština je, Martine, na obou stránkách. Jak na stránce Pařanský raj, tak na komunitních překladech. Že se jim tam hodili taky, ale verze je to stejná. My tam máme i ty starší verze, oni tam taky dali nějaký starší. Ale 0.94 je poslední a ta je totožná úplně. Naše i jejich, jo. Tak oni to převzali ty češtiny, takže si vzali i ty naše. No a některý aktualizovaný, některý ne, tahle třeba ne, takže ta je totožná. To je jedno, jakou sáhneš, 0.94, je to furt stejná, jo. Pokud nevyjde nějaký update, co teď už asi ne, který by to rozbil ten text, tak by to potom musel programátor zkontrolovat a opravit a pak by vyšla nová verze. Pokud to nerozbíjí text, tak ani není potřeba toho opravovat, protože lokalizace.net na tom dělají ještě ruční češtinu. Sice přes rok, ještě to nemají snad hotový furt, nevím. Myslím si, že ne. Tak až to budou mít, tak to budou mít. Tak pak už bude ta naše zbytečná v podstatě. Já zdravím Aničku, ahoj. I když ona zbytečná není, protože oni mají manažer a ten každý nemusí. Nosí si na něco manažer a různě, někdo to s tím ani neumí po češti. Tahle je jednoduchá, tuhle češtinu se něco již levou zadní je do Steam Decku. Tak tady máme to Sebastiana, tak si vlastně pokecat. Kvalitu češtiny teď tady můžeš zkoumat. Konečně oblíbená Alešova hra. To jsem rád, že jsem vybral dobře. Já jsem byl v kině, neměl jsem čas něco extra připravit, tak mě napadlo tohle, protože jste se o tom bavili. Že to dlouho už nebylo. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. Já bych opravil básničku Trashfixe. Růže jsou rudé, stream opět bude. Růže jsou rudé, stream s rudou opět bude. Jo? To s rudou si tam zapomněl dát. Rudé, rudou. Aby to ještě víc ladilo, víš. A jinak jsi to měl hezký, no. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. Já to mám na TikToku, no. To takové piču. To byla nějaká výzva, nějaký vždycky něco tam. Mám tam i s tím zrcadlem něco. Že jsem se pak jako proměnil. Teď ten TikTok videa nedělám, ale možná, že budu dělat, až budu tam u moře, tak vám tam i na TikTok něco nahrál. Nějaký volovině. Už jsem tam dlouho nic pořádného nenahrál, asi bych měl začít, co? There he is.
Good luck. To je nejlepší na dovolení, když se člověk třeba jako nudí, ale tam se nudit nebudu teda. Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? Please, Ominous. I confided in you before about what happened with the Undercroft. Sebastian simply wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about... What was it? A scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Tady píše ale, že bych mohl na těchto streamovat, jo? Jedno jsem už dělal jako před streamem, že se... Teoreticky bych to mohl dělat před každým streamem. Udělat tam oznámení živý, že budu streamovat a jak se to připravuju. A udělat si to také a stream na TikTok. A pak začít normální stream a tam to vypnu. To by taky bylo špatný. Nebo u moře třeba, že jo? No jako... Není to špatný nápad, no. Když se mi bude chtít, sledujte TikTok, odkaz máte pod videem, tam jsou všechny odkazy i TikTok. To třeba to budu dělat, no. Tak, když budu mít náladu. Nejsi zvědavý, co je uvnitř? Vraťme se ke hře. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. Hmm. I see what you've done here. And I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope I... We don't regret this. Sebastian, over here. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share. Zdravím všechny pařany, díky jinak za lajky. Jakub píše, nebo dělat Irlo. Irlo, co to je? Has something to do with threes. Well, three heads are better than one. It's two heads are better than one. And by that logic, three is better than two. Simple mathematics. Máme otevřít dveře zmiozelu. Zmiozel. To jsou tyhle dveře. Co mám použít? Já jsem je pořádně neposlouchal. Již si na místě učin. Jsem na místě učin, mám otevřít dveře. Co použiju za kouzlo? Teda? Musím se dostat přes tyhle dveře. Něco má společného s trojicemi a bastardy. Trojice a bastard. To bude nějaký kouzlo, to já nevím, co tady mám použít. Já vyzkoušel nejdřív ty, co mám. Confringo. Porfringo. Levioso, to je blbos, oheň. Jsem to tady zapálil a tohle, to ne. To musíme takový rozražení těch dveří. Počkej, to se musíme. Máme tady nějakou jiný set. Nemám tady žádný set připravený, správný. Jak se to nastavuje? Trašuj, ty vole, poslal donate. No a YouTube si z toho bere 60%, kdyby si ho poslal na ten náš projekt,
Aby to bylo lepší, ale jsi hodnej, no. Tak. Co my to potřebujeme? Já si to připíšu na pařkojny, aspoň to 500. Když mít hodně pařkojnů. Tady se dalo nějak nastavit jednodušeji ty kouzla. Já se nepamatuju už to. Jsem zajel rovnou na ty kouzla. Takhle ne. Já na to přijdu. Podržíme to. Takhle. Už jsem na to přišel. Šipka doprava. Nesmím mačka to RT. Tak. Teď si můžu tady ty sloty. Tohle mám na mazlíčky. Tohle mám útočný. Tak třeba tohle. Já myslím o rozrazení dveří, že to bude... Co by to mohlo být? Bude nějaká taková tlaková vlna. Tohle přemění předměty. Daroval 500 korun českých přes super chat. Růže jsou rudé, stream s rudou bude. Tady Martin, děkujeme za básničku. Se stěžuje, že to je moc tmavý. Máte to taky tmavý? Já to zkusím ještě nějak upravit dnes. Vám to přijde moc tmavý. Ale já tady něco udělám a řekneš, jestli to není moc. Bych mohl zvýšit jas na 50. A tady kontrast dát. Co tohle? Takhle. Jak ti to přijde? A jak to přijde vám? Přijde vám to lepší? Já vám ještě musím ukázat, jak to vypadá ve hře teda. Já myslím si, že to tak má být teda. Ono tady je tmá, jako temná chodba. Vidíš, že tady svítí jenom pár svíček a zrovna tady nad náma tady akorát ten svícen. A jako zesvětlil jsem to. Je to lepší? Mám sledování na TikToku, díky. Na Aničku leze nějaký bacil, to mě mrzí. Jo jo, ve skutečnosti jsem čaroděj, ale dobroděj. Tak. To rozrazení dveří. To je takovou tu tlakovou vlnu, jenom jak se to jmenovalo. Tohle ne. Silové, tohle no. To by mohlo být ono. Depulzo, zkusíme to, hele. Já to zkusím, jestli to pomůže. Dáme depulzo. Třeba to nejde. Tak potom ještě něco, který iluze. Ukáže, jestli to je nějaký fejkový ty dveře, že to odstraní nějaký ty iluze, ne? To tam taky něco je. Nebylo oznámení, že ti poslal do nej, ale bylo oznámeno, ne? Jo, myslíš tady, že to vyskočilo, když to se přečetlo nahlas, ta básnička. Aleši. Zapal stojany. Taková volovina, zapálit stojany. Díky, já tady zkoušel na dveře. Tyhle stojany mám zapálit. Je to pecka. Tak, takže stojany. A tady je další. No oni jsou zvýrazněni, no. Tady taky. Tak co? Ještě nic? Ještě nějaký stojan. Tady je jich víc. Jak to, že není zapálený zase? To musím nějak stihnout v časovém limitu. Tohle co? Odemknout, to máme nějaký zámek. Počkej, jak se to odemyká? Už jsem to zapomněl. Vybruje to potom? Ne, my musíme takhle a tady. Musíme dát k sobě. Se to musí roztočit rychle, že jo? No. To nejde to.
to musím držet. To se musí ještě zrychlit. Osm ještě. Jo, tady asi mám špatně, tohle kolečko. Musím mít obě. Tady to vibruje. Teď se to odemklo. No, ale to je něco jiného dělám, že jo, to jsem se tady odemkl. To se tam pak můžu i podívat. Ani nevím, kde to jsem podle mapy. V který části jsme tady, jo? Ve stínu pracovny. Dobře. No a teď musíme ty stojany zvládnout. Zapaluju to dobře, tímhle? Musím asi stihnout. Tady hoří. Hele, truhla. Pokladem, čepice. Nemám to vystřelit nějaký ohnivej na dálku? Asi jo. Ale to mám asi použít nějaký kouzlo na dálku, nějaký firbal. To bude tenhle, ne? Tenhle ten zkusíme na dálku. Já si to přidám sem. Takhle to udělám. Se můžu i loknout dokonce. Confringo. A je to otevřený. Pecka. Můžeme jít dolů. Už je světlo dobrý? Jak se někdo stěžoval, že je to moc tmavý? Mám se do chatu. Jsem se snažil to zesvětlit. Přečetlo i vyskočilo se to přesně, to tady zase někdo nesleduje, byl na záchodě nebo vysvětli svoji absenci minutovou, co jsi tu měl. Tak, to máme nějaký dopis. Když se to přečte, tak to i vyskočí a napíšete. Automaticky se to dělá. Nejde, aby se to přečetlo a nevyskočilo to. Ale tady to opravím. To mám takový kouzlo na ty opravy. Počkej, kde se to dělá? Není to tohle? Ne. To se nebude ono. Je to ono. Já to použijem rovnou. You knew? Didn't tell me. The rubble formed a relief of a person facing snake. Tak, máme tady opravený obraz. Kamenej. The voice is ancient. You hear a voice. Jako to zkoušel hrát na Switchi a dobrý. I hear a whisper saying, speak to me. I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Osvětlení je v pořádku, to jsem rád. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak past the tongue. To taky jen takový mydlí. Protože jsme v temnotě teď. Víš, takový, jako když jsi ve sklepě, tak tam nemůžeš čekat nějaký barevný zázraky. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. Máme počkat, až otevře dveře, prý. Já se můžu udělat světlo vlastně i ne. Nebo mě zvedl. Ne. Co mi zdálo. Já jsem také zajel kamerou a mně to přišlo, mě jako že vzlítla. Jsem se jenom hejbnu kameru. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed, and there's more than one gate ahead. Then look closely. Já bych se mohl rozsvítit. Dát si to pod nějaký kouzlo tady. Já mám lumine, ne? Lumina, nebo tak nějak se to jmenuje.
to mohl dát tady potom. To je. Vy to vidíte už určitě, já se slepej. Tohle asi. Lumos to je. To bylo, to jsem nechtěl. Takhle a Lumos. Lumos. No, abyste neřekli, že to je mdlý. Jaký zámek. Ne, že to musím nějak otočit, já nevím. Musíme najít tu kombinaci. Jo. Salazar Slytherin didn't make this easy. Počkej, je to zmizojecký, tak se zmije. Já to poznám. Tady dám zmiji a tady taky. Jo, on ten, on to bylo na dveřích, ten zámek nakreslený. Každopádně náhodou jsem to trefil. Nice work. Mě spíš vadí, že tam není žádný zvukový ambient, podle místnosti, jo, jakože ozvěná nebo tak. To se zámek. To musíme kouknout na dveřích. To teda zase zapálení. Lumos. Je to nakreslený, ta kombinace. Tady něco je, nějaký papír. Nepodařilo se mu vytočit ciferní, udeřilo mě to do tváře. Tak tady na to nepřišli. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. To jsou hadi. Tady je něco nakreslené u dětí. Nevím, z toho asi nemůžu vycházet. Zkusíme náhodou zase, víte jak. Třeba budu mít štěstí. Možná nějaký kouzlo by pomohlo. Seems to be getting more difficult, but we've made it this far. Don't give up. I imagine the speeds vary. Já to musím udělat rychle, že jo? On se otáčí a pak mě uškne, když už bude znovu otočený ke mně. Takže musíme také jako strašně rychle, ty. Ty vole, mě to povedlo. A teď je to na těch dveřích nakreslený. Nevím, jak se mi to povedlo. Jak je na tom životama? Málo, hele. Ty vole, skoro jsme ji zabili. A ne, nemá jed v sobě, že by to zabilo. Čím se dává? Šipka nahoru? Myslím si, že... Nebo něco jí dává životy. Já už nevím, čím. Hele, tohle ukazuje skrytý ty Revelio, to taky mohlo něco ukázat. Máme tam nějakou truhlu potom, tajnou. Možná přes to Revelio bych ty znaky tam viděl, co tam byly. Přes tu zeď. Nevím. Tyve, čím se dávali životy? A, šipka dolů. Už jsem na to přišel, šipka dolů. Tak, teď se máme asi vrátit, tam jsme to otevřeli, že jo? Asi jo, musíme se vrátit. Vidíme si. Revelio byla šipka nahoru. Doprava. Jo. Doleva, šipka doleva. Lumos. Tady to je nakreslený. Další. Tady to prolezeme.
Tak. Zase další hád. Jo, dobře ty. Dobře si to udělal. Mám tě rád. Jsi jako můj syn. Já mám štěstí, vej. A to není složitá kombinace. U kufru, který má tři kombinace, je to těžší. A taky se to dá udělat rychle. Už se mi stalo, že jsem si tenkrát u kufru nějak zamáčkl kombinaci. Tak jsem to pak, za půl hodiny jsem to měl. Hele, já se kouknu, jestli to tady není na tom. Co to tam je? On je to s vámi přeškrtaný. Nějaký zvoca seb. A žehlička. Tak to bude asi ono. To zkusím. A tohle možná zapálit, ne? To zkusit zapálit. Ještě někde něco zapálit? Asi ne. Zvoca se mi nahoře. No, hele, mám to. Dobrý. That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Lubo už zapomněl, že jsem tu hru hrál. Já ji mám v plánu dohrát taky, ale i... Lumos. Jsme už dohráli, letos jsme už dohráli her, tyvo. Plním všechny ty, jak se tomu říká. Že jsem měl... No, tady to máme otevřené. Nesplněné cíle, víš. Nějaký brýle jsem našel. Tady je nějaký psaní, to byste přečet. Zapařenecký ráj. To taky by se tak pokmenula. Tahle cesta je bolestná, ale obohacující. Nocturne references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. Keep going. The gate! I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Ztratila jsem naději, slyšel jsem křik, no. Jednou jako žena, po druhé jako muž, ale je to žena, Gauntová se podepsala. Crucio, tak to mám použít Crucio kouzlo, protože Crucio kouzlo to tady taky někde mám. Crucio, ne. Jenom aby to nebylo počeštěný, teda. Jestli to bude počeštěný, tak to ani nenajdu. Aby to nebylo zastírací třeba. To asi ne. Proměna. Přeměňování. Přeměna. Tebe. Hele, já nevím tohle. To je asi počištěné. Zkusím vám použít Revelio. But I know what to do. It's going to be difficult. Pokecáme se Sebastianem, on na něco přijde. To je chytrý chlapec. You said you know what to do. Tortured faces on the door and Crucio is etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, Cruciatus. The door will open. Dveře jsou... That's why Noctua died. No, Crucio Cruciatus, já nevím, co to je za kouzlo. Takový žádný nemám. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? Hmm.
You know him better than I do. Very well. Wish me luck. Wish we had some liquid luck. Ominous. I know this is the last thing you want to do. To se teď naučím, jo? Díky, Aničko. I thought you knew me. Jsem se bál, že to je počištěný. But this is different. Whoever you cast it upon would have agreed to it first. It wouldn't be an innocent victim. We have to open the door. The spell won't work unless you mean it. That's true of all unforgivables. If it must be done, then one of you must cast it. What do we do now? Ominous is not. Stanou se dostal členství od Jakuba, to je hodné jako. Jste dneska nějaký hodný, tak já budu asi taky. Cruciatus bylo v heru Potrovi, bylo to mučení, jo. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio. Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Dobrá, nechci se naučit. Proč nechceš? Chci se naučit kletbu Cruciatus. Ale musíš ji vrhnout na mě, to nechci. Naučím kletbu Cruciatus a já ji na tebe sesílám. A hotovo. A seslu to na tebe. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand. Souhlasí. Please let me and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. Tak, jo, taky sešlo kouzlo. Já mám tu svou hůlku. Abraka, dabraka, ať je velká prdel a máte radost. Sesílám. Sesílám kouzlo na pět pařanů. Tak. Lubo Lichvan, Milan Černák, Anna Eli, Renatka, Vorzot. Vás pět vyvolených jste získali teď členství Pařanského ráje na měsíc, jo? Tak, gratuluju. A teď se budeme učit. Tak, no, už to umíme, to je správně, ano. Ready? I'm ready. Máme tady video. A já koukám, že člen si dostal od Trashfixe i Petr, Karoli, Real Boy, Lanci, Roman Andiák. Ty jo. A to je členů teď. Teď přibylo asi 11 členů. No se zlepšíme statistiky. To, to samozřejmě po češtinách ubylo bolestně, ale teď nám to přibylo aspoň na oko. Prohledáme trochu. My to tady pro nej, já zkusím použít Revelio, třeba se mi něco tady zobrazí. Chlastá, aby neměla opak. Z toho určitě někdo pil. Tady je něco schovaného prej. Modrý. Jo, to není schovaný, to je tady, leží to. Se na to podívám. Sebastian, Ominous. There's a book just here. Našla knihu. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around with it.
What do you think? Looks like a spellbook of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told tak me about his taky zasoutěžte v lotu a tak, teda v ahoj, abyste mohli mít kolotoč, kdo je novej člen. Zdravím Morderaka, čau. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. I don't want to leave, but I owe you, both of you. Jinak až budu dělat streamy z té Itálie k vám, tak by mělo fungovat všechno. Interakce, generování paškoinů, jo. A soutěže taky, jo. Bude to stejný. Já se to přenosunu všechno na notebook, takže nebojte se, že by to nefungovalo. Tady můžeme cestovat, jo. Je čas odejít, tak asi jdeme pryč. Ominous, about your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. No, chce to dát nějakou misi venku potom. My jsme si zalítali na koštěti a sejmuli tam nějaký příšery. Tohle bylo takový hodně nezáživný teda. Jsem myslel, že to bude lepší úkol teda. Že jo, to byla jenom sama kecečka. A tady něco sebereme. Aspoň tak. Dáme nějaký lepší teďko. Dáme do úkolu. Byla docela nuda. Něco venku. Setkej se s naty v dolním Hogsfieldu. To by mohlo být pěkný. Je tam čarodějní dolního švit, obtěžuje to tam někdo, prošetři to. To by mohlo být hezky, ztracený dítě, to dáme. Tak si dáme mapu, kde to je. Budeme na mapy světa. Někde tam. To bude lepší mapa světa asi. To bude tady. Můžu tam rychle cestovat někam. Tady můžu dát cestovat. Cestujem tam. Cestujem. Ale cestujem. Tam jako běží takový bílý to, ale necestu. To musím dát tady cestovat. Už tam cestuju. Ještě, že to tam mám už označený, ten cestovní bod. Už jsem tam někdy byl. Green screen. Možná objednám takový, který se dá přidělat na židli. To bych si měl už objednám, bych to stihl. Takže ten bude skladnej, ten si tam přidělám. To takový prodávají, takový kulatej a to si přidělají na židle. A když si otáčí, se otáčí s tebou ten green screen. Takže by tam byl green screen. Tady mám počkat, prý. You are here. Good. Já jsem říkal, že vymaluji jednu zeď na zeleno. To jsem sice říkal, ale asi to tak dělat nebudu. Vymaluju si to možná na žluto a green screen udělám na židli. Víš? Protože to, ta stěna bude daleko. To by stejně nemělo moc velký, jakoby nezabralo by to dost toho green screen. Takhle tam můžu mít klidně za sebou postel, cokoliv, nábytek a ten green screen přidělaný na židli to zamaskuje. To je mnohem to, jo, než kvůli tomu likvidovat. To je zbytečný. Takže to udělám jinak. You are here. Good. Is this Mr. Brickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him.
Luba byl týhle řekl skeptický a pak když to začal hrát, byl z toho nadšený, že jo? Já jsem z toho taky nadšený, je to pěkný to. Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. My husband is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? Jsem si jistá, že váš syn je v pořádku. Musíme jej uklidnit trošku psychologicky. Archie was home with his father while I was out. His satchel's missing. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... When my husband... To si Honzo odnej, že si podpořil mě na hit-hitu. No, základ je splněný, to je fajn. Snad se povede i na ty vyšší cíle vybrat. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave in case he comes back home. Najdeme vašeho syna. We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to do? Please do not worry, Mrs. Bickle. We will bring Archie home. Jinak má panovi dneska přišel ten notebook a nějakou záhadnou věcí. Mu všechny hry běžely 4 FPS. A zase bál, že tam má nějakého věra nebo něco, ale nakonec byla chyba asi v DirectX knihovně. A už mu to šlape, vej. A zvuk pěkný, si říkal. Že i ty repráky má lepší, že takový prostorový. Oni to teď dělají v těch notebookách, že to dělají takový... Teď je to svítí barvama, že jo, to má takový... What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. Ještě, jestli něco ještě vykouzlím, určitě jo. Musíme najít ten ukryt Archieho, nebo jak se jmenuje. Ale já bych mohl použít to koště, jak se to dělá. Že tady někde byla nabídka, nebo se nedá lítat, já už nevím, takhle. A to je přeškrtlý, tady se nedá lítat. Jinak bych mohl, no ne, ještě mám ptáka, dokonce lítat na ptáku, bych mohl. Kam šla tamhle. This must be little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie Bickle. Archie, he would not have done this to his own hideout. Revelio. Someone came here looking for him. Revelio may be our only hope. Beast, welcome. Beast je jako zvíře, ne? Nebo netvoře, vítání. Myslím, že něco takového je beast, jako zvíře takový. Archie. Ne, našli jsme Archieho stopy, tak jdeme po stopách. To bude nějaký zvíře. No, děkujeme. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. To je on, jo. To je to zvíře. Ne, to asi není on. Tady jich je víc. Ale tamhle je truhla. To mě zajímá. Schovaná. Rebellion. Nemůžu použít to koště na lítání. Nemůžu. To moc nevěle. Truhla zajímá. Nejde použít takový to... Vyrazit to. Jde to. Jde to vyrazit. Tak. No a co s tou truhlou? Otevřít ji. Bo to je, aby si sem ji vznesl do vejšky.
Jsem myslel, že tam bude poklad. Tady je to vyrabovaný. To všechno kdo vyraboval. To nevím. S tím... Tam je modrý, to je asi jenom abych ji vznesl, ne? Nebo co? Dá se to otevřít? To nevím. To pálit je, to asi nebude, jo, to to pulzo. To asi k čemu. Myslím si, že tam bude nějaký poklad. To je jedno, vracím se. K parťákům. Jo, tohle to můžu sestřelit, že jo? Ježiš, tady jsou nepřátelé. Sakra. Mě svázali. Sakra. Konfringo. Ježiš, zase. Opadlo. Tohle to je nebezpečné. Levioso na ně nejde použít. Nepomůžou mi parťáci. Zapte je! To je nějaká královna, to je nějaká silná to. Oheň rád nemá, to je dobře, že nemáš rád oheň. To zapálím. Už bude po něm. Dobrý, je po královně. Po královně krásy. Že tam něco po mně utočí. Tamhle ten. Na ní jde i Levioso, to je dobře. Experiomus, tak a už jsme tě soudali. Máme sledovat tu stopu Archieho. No, musím zase najít tu stopu. Po ní vylezu. No, to asi, abych po ní vylez, nebo už znesl do vejšky. Stoupil na ní a vznesl ji. Bych se dostal nahoru třeba, a to já nepotřebuji. Tady je stopa Archieho. Já to můžu použít na nepřátelé. Zase jsou tady útočníci. Helemece. Proskoumám. Jeho brašna tu je. Hint splněno. No. Základ je splněn. Je tam na tom, já to zopaku. Na hit-hitu je teď aktivních 27 projektů a pouze dva jsou úspěšný. Po jednom jsme tady psali i na web. To je ten remaster té hudby do Posla smrti a ten druhý projekt je ta Pařanský raj u moře. No. No, tak to je jako pěkný. No. Houby. Zaberem propoučky. Třeba z toho něco uvařím. Pro nepřítele spíš, ale asi. To, sám to jíc nebudu. Kde jsou ty stopy Archieho? Jsme je ztratili, ne? Tady něco je. Získáme měsíčí kámen. Počkej tohle to. Musím sebrat. To je nějaký hlavolám tady. Okay, no. Tu kosku máme položit tam.
Možná jo, to mám položit na to, ne? Vzníz, Levioso. Levioso. No. Teď do ní jako střelej. Dostrkatý tam. Takhle jí na to, no. Asi Levioso a dofrkatý tam. A ona by šla určitě nějakým jiným kouzlem, ne? To, blížíme se. Jaký je jiný kouzlo na to? No, já myslím si, že takhle by to taky šlo udělat. Už to je jenom kousek. Je tam, je tam. A stalo se něco? Nestalo se nic. Rebellion. Možná má být správně natočená. Tam jsou nějaký znaky. Ale ty znaky jsou stejný, ne? Tam je lísteček. Ale září barvama. Nebo jich možná v okolí je více, musím to dát na více místech. Je taky možný. To není jedna, ale jsou třeba tři. No, to se mi teď dělat nechce. Jdeme dělat toho Archieho. Musím najít ty stopy. Já vždycky zaběhnu od našeho úkolu na volovinu, ale to je právě tomu... To... Tady je další. Tady je další. Počkejte, ta stejná, ona se zase resetla. Tak to už já nebudu. No. Se resetlo. To je právě důkaz těch kvalitních her, pokud neděláte jenom bez smyslu nějaký ten úkol, který tam musíte udělat, ale užíváte si to právě tím, že vás baví dělat cokoliv jiného i. Tady je něco v podzemí, hele, schovaný. Jo. To by nějaká tajná ta místnost. Bude něco. Tak je to důkaz kvalitní hry. Musíme se vrátit až tam, tam byla poslední stopa. Tady jsou stopy, tak. Tak musíme tady. Tady je ta brašna, no. Šel tudy, jo, dobrý, už to našla. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. I wonder what Archie saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. To je tohle. Javice. He'll never overcome it. Se vezmu. At least not in any way I can imagine. Revelio. A fork in the road. We will need Revelio again. Tak dobrý, tak můžeme pak cestovat rychle, když budu. Multiple sets of footprints. Oh, Harlow caught up to him here. This is not good. They went this way. Tady je stop, nějak moc, ne? Hele, ptáček. Nějaký větší. To je pták nebo kůň? Thestrals. They are beautiful. To je lítací kůň? You can see thestrals too. I witnessed them when I was nine. Ty vole, to tady vidím poprvé. Shortly thereafter. I found comfort in it.
I still do. Ale nemůžu se ochočit. Já jsem tady měl na ochočení takové ty schopnosti. I was with my father when he died. Tu brašnu. My mother was away and I felt quite helpless. It was a long time ago in some ways. But in other ways, it seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. Není vybraný žádný zvíře, musím vybrat zvíře. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Ty vole, já jsem ho čorl. Já ho mám v brašně. Já jsem ho ukradl. Takovou. A tebe můžu taky čornout. Já tě taky čornu, počkej. Já se ho pak vypustím u sebe na zahrádce. A je to. Máme dva. A pak si na něm budu lítat, ne? To bylo dobrý to. Zima je vždycky nádherná, to máš pravdu, vypadá to hezky, no. Ale já nemám moc rád zimu, popravdě. Já mám rád léto a teplo. A nejlépe u moře. Já nejsem zimní typ. To není pták ani kůň, ale testrál. Může jej vidět jen ten, kdo byl svědkem něčí smrti. Sakra. To není moc pozitivní. No tak furt je lepší vidět cizí smrt než svoji smrt. To je ještě horší. Taking in children now, are we? Better not. Ne, tu točím, přijdu. Tak jsem vycítil, že to nejsou dobrý lidi. Tak, to byla akcička, co jak v Hollywoodu. Použijeme tady, uděláme čáry máry. To se dá rozbourat asi. Když to je označený modře, to můžu jim to rozbourat. Co to tamhle svítí? Co nějaký vajíčka? Vezmeme si. Podíváme se, dostanu, co tam je. Třeba něco dostanu. To je hezký slovní spojení, že jo? Podíváme se, dostanu. Třeba něco dostanu. Dvakrát jsem řekl dostanu. To je hezký. To je čeština, ta je tak jedinečný jazyk. Dvakrát řekněte to samý. Úplně s jiným významem.
I did not expect this tent to be so. Do kolika bude stream? Do kolika bude stream? To je dobrá otázka. Do 9:30. Ještě asi 18 minut. Můžu vám dát hlasovačku, abyste to ohodnotili. No dneska to je jenom na hoďku a půl. Vyhráli si pěkně s grafikou tady té louky, přírody z lesíky. Akorát to ti trochu zkomírá na barvičkách, jako nějaké magické počasí. No, teď je to takový ledový, no. Tak, vykřičník, Vote Mezera, číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Posílám vám pravidla do chatu, kdo to nezná. Můžete hodnotit a hlasovat. Tak už to běží. To tady ještě dokončíme tu misi, ideálně by to bylo fajn dokončit tuto misi. Rebellion. Pařan Pajafriček dal 10 korun českých přes super chat. Jsou nějaký nepřátelé tady, co? No, nechám mi bejt. Zkusím tohle rozbourat. Tak já musím jít přes ně, tak je sundáme. Tady připravím ty kouzla. To mám už připravený. Krytej! A ještě se kryje přes to, to je nefér. Ty byla, když se to použil on to kouzlo. Se zmizel. To jsem buchá. Všechno zničte úplně. Žádný slitování s nikým. Já tady dělám úplně. Tyhle už jsme hodně ubírá. Všechny životy, ty vole. Abych měl použít ty krytí, já nevím, jak se to dělá. Takže... Ne! Žije ještě, žije. Obnovte mi životy. Já nemám lahvičky, ty vole. Ty vole, tady někdo uvězněný. Já tě zachráním hned, počkej. Achi. Jak tě mám zachránit? My tě uvězdili, chudáka. Mám zkušenosti už, jo, dobrý. Úspěšně použij Protego. Protego, jo. Ty vole, co to je za kouzlo? Už si to nepamatuju. Není to to odhalí takový nějaký Protego? Tohle oko? Asi není. Most. Co to je za Protego? Není to tady vzneš? Ne. Protego, já se to uměl. Viděl. Počkej, zkusíme tohle. To není Protego. Peření porete, to nemusí tě hodně. Odemknout. Ale já mu to odemknu takhle.
To je jedno ze základních, co pro tego. Jo, Protego je ochrana, já už vím, to je to, co jsem zapomněl. To je ten štít ochranej, tebe, čím se to dělá? Jsem to úplně zapomněl. Při boji. Jo. Něčím se to mačkalo. Čipka jdu. Tyve, já už nevím, čím jsem dělal pro tebe. No. To jsem tam neměl v těch kouzel, to bylo jednou základní, to tady není ani. To se kouknu na ovládání, protože já už si to fakt nepamatuju. Tady. Klik Y. Aha. Rychlý klik na Y. A rychlej. To je ono. Jsem zapomněl úplně to. Už jsem ani nevěděl, co to je. A když to podržím dlouze, tak to má pak nějakou jinou funkci. A dobře, tak pokecáme. A vidíte, i bez Protega jsem je porazil. Nebyl to problém. Jsem byl víc útočný. Nepotřeboval jsem se krýt. Vezmeme tě domů. Budeš zase hezky. Celý, zdravý. Volný. Ještě mám vyrobit nějaký kouzlo. Milanovi se to líbí. Jako takhle, že bych udělal čáry máry. Tak já udělám ještě jedno kouzlo na závěr. Čáry, máry, abradabra. Ať máme tady ještě dalších 5 členů. Tigr 74 se stává členem Pařanského ráje na měsíc. Jablíčko.cz, Petr Dobeš, Honza Vinč a Kedar 27. Ty vole, já jsem kouzel. A už jsme ji vyčerpali, tu hůlku. Jo, je vyčerpaná. A to je členu. Tak máme Vánoce. Já vám děkuju, že jsme základ na hitu dali. Byť ještě cíle jsou tam velký. Ale dobrý začátek to je. Tak musíme si dělat radost. Archie je v bezpečí, zachránili jsme ho. Mother, oh mother. Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Ray, Mr. Filbert, and I think they also said Otto's name. Oh, I shall speak with them. You run inside. Yes, mother. Tak, ještě s ním pokecáme. Your husband's friends may be in danger, just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. Jsem štědrý kouzelník. To je to kouzlo, co my dokážeme. Co my dokážeme. Znáte tu písničku? To původně řekla, to je to kouzlo, co my dokážeme, říkala ta naše. Vidím velký špatný. Jo, to je ta, jak on se jmenuje. Interakce na ně máme. No. Napište. Já už se nepamatuju. Už je v nebíčku. Já věřím, že je tam a ne někde jinde. We don't want to worry you. I'm sorry again about your husband, tak, Mrs. Biddle. Thank you. Tu její hlášku použili jako hlavní motiv jeden český rapper a udělal docela dobrou. Jmenuje se to, myslím, Zlatíčka? Teď nevím, jak se to jmenuje, ten klip.
Nebo se to jmenuje, to je to kouzlo? Ani nevím, jak se jmenuje ta skladba, ale je docela dobrá. No. Jolanda, ano, Jolanda, správně. A on použil normálně její hlášku a udělal na základě toho megahit. To. A on se jmenuje... Já mu nebudu dělat reklamu. Já ani nevím, myslím, buď ta skladba je Zlatíčka, anebo se jmenuje, to je to kouzlo. Nebo kouzlo se to jmenuje, možná, ta skladba, kouzlo. A on sice otvírá jeho kolega pusu na tu hlášku, to je to kouzlo, co my dokážeme, ale on jenom otvírá pusu. Jo, je to hlas Jolandy. Jo, použil to z nějaký její TV show, když věštila karty. Eminem to není. Není to Eminem. Je to kapitán a něco. To znáte, ne? Snad teba. Kapitán Nemo se jmenuje. Teba, ona neprojde ani dveře, ona už je ožralá asi. To je také široký vrata. Ono to na mě mluvilo tady tohle. Asi jo, ono to mluví, mrká na mě. Tak já to savenu, budeme pokračovat příště, tohle jsme dokončili, hezká mise, no. Je to teď takový nějaký chladný, takový opravdu nebarevný, no. Protože je tady zima asi, no. Bude léto, to bude lepší ještě večer, no. Da-da-da. Kapitán Demo, já řek Nemo, ty vole. Demo samozřejmě, jako Nemo byste nic nenašli. Je to kapitán Demo, tak. To je to kouzlo, co mi dokážeme. Tak uložíme hru. Kam my to dáme? Na ruční ukládání třeba sem. Přepíšeme to. Tak. Je to kouzlo od Vanastovek. To je jiná skladba. No. Klidně to bez tak někdo ještě zremixuje někrát, viď? No hele, já myslím, že to bylo před tím kapitánem Demem. Dokonce byly nějaký hláčky a někdo udělal klip na to, to je to kouzlo. Já jsem ho našel, to je z nějakých 10 let starý asi, nebo 9. To ještě ani nebyla ta skladba. Oni použili, udělali remix, ne? A udělali remix tam toho remixu, nebo tý upraven. Takže to oni si tak dělají. Ono, když to je pár sekund, tak to neporušuje žádný pravidla. Myslím si, že když to je do 5 sekund, tak to použít můžete i z filmu třeba. Nebo 4 sekundy, já už nevím. Vešlo se to tam časově, to tam mohli dát. Tak, to je 19. gameplay. Naše hlasování dopadlo následovně. 13 z vás bylo pro 3, někdo jinak. Získává to teda maximální počet pařanských hvězd. Tak, a to je 3. Uděláme si miniaturu. Jak jsem po Vederex. To bylo v Saxáně. Aspoň vidíte, jak jsem znalej na ty kouzla. Umím i ty český. Tak, jdu ukončit loto. Budeme zase kouzlit. Vítězem se stává a 1000 pařkovinů získává pařan Lumír Malík. Luminozo Lumíre. Tak. Takže máš ty 31 tisíc. Měl jsi 30 tisíc a 31 631. Gratuluji. Tak a děkuju bronzovým členům z více než rok členstvím za jejich podporu, silverům, stříbrným a Goldum zlatým. Strider.cz, jeho YouTube kanál cestovní vlogy dělá. Petr Schiller, jeho teta Eva Karline, hraje tam na kytaru. Marek Schneider, Luka Jezerek, Petr Portius, Jakub Macek, E14SH. Je to tak? Martin Božda ještě, sorry, zapomněte. No. A speciální poděkování patří. Aspoň něco, když nebyl ten kolotoč. On nebyl kolotoč, byl. Jsem ho točil. Padla velká výhra, co kecáš.
Tak, Lubo Lichván, Milan Černák, Anna Elí, Renatka Zelenková, Vorzot 1, Petr Placatka, Karoli, Real Boy 85, Lanci 87, Roman Anďák, Tiger 74, Jablíčko CZ, Petr Dobeš, Honza Vinč, Kedar 27. Teda, to je členů, já jsem úplně dojatej z toho. Já mám na brek skoro. Děkuju četařům. Trashfix X. To už jsem řekl své slovy. Trashfix je X. A Pája Friček. Děkuju. Přeju hezký zbytek večera a na viděnou zítra. Zdar se pář. Ahoj a dobrou noc. Lumír měl mít kolotoče. Lumír měl kolotoč. Vždyť jsem točil kolotočem. Já jsem netočil kolotoče. Točil, ne. Jsem říkal, Lumír Malík vyhrál. Že měl kolotoč. Měl ho. Já bych.